Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radka Třeštíková. Radka Třeštíková je původně sice vystudovaná právnička, jestli se nepletu, ale známá je v široké obci především jako autorka 4 knih, že jo? A taky taková sociálně aktivní pisatelka, bych řekl, nebo aktivní žena na sociálních sítích. Aktivní žena já jsem. Jste, že jo? Vy sama o sobě neříkáte, že jste výbušná. Jo. Jo? No jsem. Vy to říkáte. Jo. Jo? No vy se mě ptáte, nebo co? Ne, že tak je, jo? To je otázka na manžela. Já nemyslím, že je to tak strašný. Ale teda jako... takhle měli bychom říct, váš pan manžel tady taky byl, to je fotograf známý, pan Třeštík. Ten není výbušný. No kdyby byl výbušný, tak byste asi spolu nebyli, protože byste bouchli. Ale mě zaujalo, že sama o sebe říkáte výbušná, protože ženy to často tají. Jo, tak ono je to tak hlasitý, že to člověk už pak neutají, no. Zejména v baráku třeba. Ale vám prosím vás přineslo velkou popularitu ta knížka Bábovky se jmenuje, že jo? Je ohromně oblíbená, ale přitom jsem se dočet, nevím, jestli to teda není nějaká dezinterpretace, že tam jsou muži jenom v nějakých negativních postaveních, jako, nebo postavách. No trošku jsem jim to tam nandala, ale nebyl to úplně jako záměr, ono to tak vyplynulo. Jo, a co vás vedlo k tomuhle tragickému postoji? Já si nemyslím, že je úplně tragický. Ne. Já myslím, že je objektivní celkem. Že je objektivní v tom, že muži jsou hrůza nebo zlí? Ne. Říkám, ono to tak nějak vyplynulo. Nebyl to ten záměr, to jako ty muže nějak jako hanit. Ale tím, že oni tam nemají slovo v té knize, tam vlastně mluví ty ženy a víme, co se odehrává v hlavách těch žen, tak se nemá jak omluvit chudáci. A to bych řekl, že je kus vaší specializace psát o tom, co se děje v hlavách žen, ne? Tak no tak vím o tom docela dost. Víte o tom dost, jo? Sledovala jste ten náš rozhovor chvilku? Slyšela jsem probírala o tom karavanu? Slyšela jsem tu první část o... No, ne, já myslím o tom karavanu. Čili vy jste nás ani neposlouchala? Co jste dělala tam? Já jsem se snažila rozchodit boty. A co máte s botama? Vy jste si vzala boty, které vám nesedí? No, já jsem si koupila, které mě nesedí. Jo, ty jsou na dnešek koupený. No, to chápu, to nás těší, že máte na nás nový boty. No, a ne, mě jenom zajímalo, jaký vy jste typ, pokud jde o karavan, protože to je taková citlivá věc a my jsme to s Tomášem probírali. I když tak já, jak mám dvě malé děti, tak to, co jste tady řešili těch prvních 20 minut, já to řeším dnes a denně pořád, vlastně furt něco vynáším. Vylejvám. Ale to je rozdíl. Tak jak jsou starý děti? 3 a 5. No jo, ale to jsou vajíčka, ještě všechno takový, to je... No, už to není úplně voňavý. No není, ale je to líp. Bez ní tady proti té katastrofě potom, jako... Tak tady jeho máme, jo. No, ten je krásný, Tomáš. To má nádržku asi na střeše. Ne, to je solární panel. Ne, ten je na té střeše, to je zvedací střecha. Tam to je to zvednu a pod tím se spí a až na tom je ten solární panel. Nahoře na tom. Ano, ano, ano. To ukážu takhle. Má to nohu v karavan. Ano. Tam je nějaká postel na výstupce. I dole se spí, i nahoře se spí. I nahoře se spí, dole i nahoře se spí, nahoře teda takhle, zima. On si může lehnout, kde chce, tam sám. A je na něm, kam si lehne. No, může... si hrát na to, že je v podkroví, no, ale já jsem právě rád, že jste přišla, protože vy jste takový symbol té moderní ženy, která vidí jasně ty příběhy a ty linie toho soužití, ne? Muže a ženy třeba. Když o tom píšete, tak se zaobíráte psychologií těch postav taky, vztahů. Ale tak není úplně, nejsem jako odborník, nemusí to být vždycky správně, že jo? Ne, to nějaký tak... můj pohled teda na to. No váš pohled, no já mám rád pohledy žen. Jo. Na tu problematiku. On už třeba manžel už ty moje pohledy moc rád nemá. Váš manžel. To chápu, protože ono se to člověk malinko unaví potom. Abyste mu je nějak častěji opakovala jistě, že jo, jak se stává někdy. A jak se na ně dívám, tak je to už taky plně. Že se na něj díváte? No některý pohledy nemá rád.
speciálně. No já vám řeknu, který pohledy nemá rád. Úsečný, výhružný, prostě nemilostný, nemilostný pohledy. Jo. Teď jste měl hezky, ten se nacvičím. Co? Pohled. Já mám pecka pohledy, no. Ne, ale tak to tak je. A na druhou stranu, tak ona taky něco přinese doba, že jo, to se dá nic dělat. Dneska vy na jednu stranu píšete třeba na ty sociální sítě, no tak to je kus vašeho soukromí. Píšete tam i o něm? No pořád, ale teď už vy se... Vy o něm jako píšete pořád? No často. No tak o kom, že jo, tak děti. Ježiš, to by mě zabil. Jste jako psala o mě, dneska Honza nevynes odpadky. Odpadky řešíme docela dost, protože manžel je nevynáší, bohužel moc. Takže já to pak vždycky vyfotím, ono je to. Jo, vy to vyfotíte, jemu to pípne na mobilu, že o něm píšete, že nenosí odpadky. Nosí, no, proč by je nosil? No, tak si to, my už máme na to místnost celou. No, tak se střídáte, nebo jak to děláte? Ne, nestřídáme. Ne? Ne. Ne? Tak jak? Já chci, aby to byla jeho práce. Jo, vy jste rozhodla, že by to měla být. Já to... Já můžu dělat samozřejmě všechno, ale nechci. A co ještě zbývá? Uvaří? Ne, on nevaří. Nevaří. Ale bylo by dobrý, kdyby třeba talířek si odnesl do myčky. A proč lpíte na těle těch pitomostech? To u nás taky doma, jako taková debilita. Odnesl, a ženy z toho dělají, jako že to je nějaký symbol vztahu, nebo co? Úcty. Vezmu a hodím ho z okna. Co to je? Odnes si prosím, a teď ještě do toho na toho baladického rozložení. Proč si po sobě neodnes? No vyhoň, hele, no, kup jinej, nebo co já nevím, nebo pojďme do restaurace, kde nám talíře odnesu. Proč tam je tak významný ten symbol, že si po... A on jde se svým talířkem. Tam není ještě tak velký symbol, jde o to, že někdo jiný ne, jako než ale já co? Už ho teda nevodnes. Tam už nikdo jiný doma není, kdo by to udělal. No já vím, no tak no. Nesete svůj stejně, ne? No já. No. A dětí, no. Tak ten nám domů a jdu. No a ne, to je, vodnes si ho sám. Co to je za hysterii? Jako to je pokus rozvrátit vztah kvůli debilnímu porcelánu. A ještě ty řeči k tomu. A do myčky, že jo? Ne, tak tu myčku nenajde většinou. Jako většinou ho odnese někam, kde ho stejně ještě musím s ním nějak pracovat, s tím talířem. No, jo, vy s ním musíte pracovat, jako. A co s ním děláte? Yeah. On je mělký, tak já ho prohloubím, nebo co? Frknete ho na těch špriclí. Co? Zbytky jsou na ně většinou jídla. No a tak to je jedno, to dejte do myčky, bo to no, je to myčky. Tam nedávám. Jo, vy jste tahleta. To se tam nedám. To máme s bratrem tenhle problém. S tím americkým, protože Američani jsou přesvědčení, že než dáte nádobí do myčky, musíte ho umejt. No. A vedli jsme o tom ohnivý diskuzi. Jak to je, jak to tam dáme, jestli to ta myčka neumije, tak je vadná. To není myčka, je to předstíračka. Tak úplně třeba brambory tam nebudu házet. Co brambory? Tam nebudu házet. No brambory ne, zbytky brambor tam dám a tam je filtr. Vyndám filtr, ještě lepší zavolat instalatéra nebo... Manžel vyndá filtr. Hodinový manžel, ať vyndá filtr. Toho občas používáme, ne? No, hodinový manžel, ať přijde a vyndá ten filtr. Letenský manžel, my tam máme speciálně. Co máte speciálně? Letenského manžela. Letenského manžela. Toho používáme. Že on obsluhuje víc letenských žen. Asi. No, ale vidíte, s takový úplný pitomosti, co se z toho buduje za obludný drama? A jako mnoho žen to máš... Žádný drama není u nás doma. Jo, to manžel nereaguje. No, ne, tak on je vidět, že má smysl pro vztah. No. Já ještě dost jako čekám, že poděkuje za jídlo. To taky na to myslím. To já dělám, ale. To no, já dělám. No, čas ne. No tak mu ho dávejte méněkrát. To já děkuju za chleba s máslem, jak štěně, hele. Děkuju moc, kám, moc jsem si pochutnal. Ne, to já nemám pro... Já, když dostanu jídlo, to je taková událost, že rád poděkuju.
To je překrmenej, tak to je jako... To je překrmenej, no. To je přežranej, takže je línej, no, ale když mu to stáhnete, ty dávky, tak bude děkovat. To já teda nemám problém poděkovat. No a vy jste hodně doma, ne, s těma dětma? Jo. No, tak s manželem právě. Manželem. Já, mně se zdá, že tam je nějaký problém, že jste pořád s manželem, jako. Ne, že jste spolu příliš často. No. No, tak my oba pracujeme doma. No, tak já když píšu, to... tak občas potřebuju, občas píšu v kavárnách, ale když už jde tak jako do finále, jako třeba teď, když už mám fakt 14 dní před odevzdáním, tak už jako potřebuju nějaký svůj stereotyp a prostor. Ono můžete dělat právničku a přitom psát, že jo? Já jsem ráda, že stíhám, co teďka jako... No tak děti budou větší, nebudou tolik starostí s nima. Jo, no. Slibujete? No to neslibuju, tak já jsem si je odpiplal, víceméně, ale teda všechny jsem nepiplal, ale... Pak jsou jiný starosti, ale ne ty výchovný, jako ono. No to uvidíte. Máte dvě? Mhm, zatím. Tak... Zatím? Mhm. To neuzavírám ještě. Vy. No ne, vy říkáte, to neuzavírám, mě vždycky zaskočí, že ten partner tam vůbec nefiguruje. Ne, to tam, tak to, bez něho to nebude, že jo, ale... No. Nebo bez nějakýho teda, no to je, případně. Já vím, jak se rodí děti, no. Ale... Já, že jste neřekla, my to neuzavíráme. Já myslím, že on by chtěl ještě jedno dítě, ale takhle, on mi to řekl, když jsme byli měsíc pryč. Mm-hmm. To on, a pak, když už za náma přijel, tak už vlastně nechtěl ani ty dvě, co máme. A vy máte teda, to je ohromný věštecký dár, že vy ho vidíte přicházet a už víte, že dítě nechce. A byl na pláži někdo, koho jste viděla, že jste si říkala, tenhle dítě chce? To... Nad tím se nepřemýšláte. Ne, s váma to nemusí být jednoduchý, protože vy věštíte si takhle ve volném čase, co potřebujete, čili ten partner je odsouzený k té vaší věštbě. Jo, on mi často říká, že to vím všechno líp než on, to je pravda. Z toho, jak jste to popsala, si myslím, že to snadný nemá. Ne, ne. Ale tomu ale nikdo neslíbil, když se mě bral. Já vím, ale teď argumentujete jak podniková právnička, hele. Krásně. Jste tady nastoupil, vy máte ve smlouvě, tam to tam nemáte, žádná vlídnost tam není. Ale on mi taky jako často říká, že jsem si ho vzala jako fotografa, který má doma ateliér a no. Sbírá všechny možné věci a, to je pravda. A doma bude dům byt otevřených dveří, takže no. To máme vzájemný. No tak... Základ je začít dávat stranou tyhle ty talířky a tyhle pitomosti a věnovat se tomu podstatně. Dobře. Můžete mi slíbit, že to zkusíte aspoň jednou? Že tak to Tomáš ještě vyhrál, takže tady... Nevyhrál, nebojujte s mužem. Zůstane na stole. Se svým mužem nikdy nebojujte, prosím. To není soupeř, to je partner. Ale talířek zůstane na stole. Cože? Ale talířek zůstane na stole. Talířek je na hovno. Radka Třeštíková!